Vítáme vás ve světě speciálních patentovaných maziv Prolong. Jejich originální složení, které je v Kanadě a Spojených státech patentováno jako ochrana kovů, je v Evropě vyráběno norským výrobcem Prolong. Prolong patří do nové generace speciálních maziv bez obsahu pevných částí. Pracuje na principu penetrální chemisorpce. Prolíná do mezikrystalických prostor povrchové vrstvy kovů třecích dvojic, kde působením vysokých teplot a tlaku vytváří novou, podstatně hladší třecí plochu, která vykazuje velmi vysoké kluzné schopnosti a nedá se setřít ani při extrémním tlaku. A nyní vám představíme praktickou ukázkou jednu z vlastností přísady do olejů Prolong Oil, kterou podrobíme velice obtížnému testu, který ukazuje, jakým způsobem dokáže Prolong Oil vylepšit mazací schopnost olejů. První část testu ukázala mazací schopnosti nejpoužívanějšího značkového minerálního oleje určeného pro osobní automobily. Na první pohled bylo patrné, že nebylo třeba vyvíjet velký tlak, aby se části ložisek zastavily. Druhá část testu demonstruje výrazné vylepšení mazací schopností použitého oleje obohaceného přísadou Prolong. Nyní máme možnost porovnat opotřebení ložiskových částí použitých v obou případech. Vlevo s přísadou, vpravo bez přísady. A tato část testu demonstruje okamžitou funkci přísady s možností porovnání zvukového věmu a tlaku působících na třecí dvojici. A nyní se přesuneme k jednomu z nejzajímavějších testů jízdy bez oleje a navíc v horském terénu. Toto testované vozidlo ujelo již mnoho desítek tisíc kilometrů na olej obohacený přísadou Prolong. Na vlastní oči máme možnost pozorovat jednu z deklarovaných vlastností. Prolong nás nesklamal. Motor má zcela normální zvuk, chod je pravidelný a teplota vody je úplně normální. Nyní chrání motor pouze a jenom Prolong. Super tenká, pružná a tažná vrstvička kovu. Vlastnosti takto ošetřených povrchů třecích dvojic, ať už se jedná o plochy pístové skupiny či klikového hřídele nebo rozvodů a jiných součástí, jsou podstatně změněné.
A to se projevuje jednak ve snížení koeficientu tření, změnou drsnosti povrchů a zvýšení teplotní odolnosti, ale také v celkovém snížení hluku a spotřeby paliva. Motorový olej. Ani jako kdyby v tom byla normální olejová náplň, jako kdyby ten olej nebyl vypuštěn. Ale ani horský terén nestačil a tak jsme navštívili autokrosový areál v Nové Pace, kde nám byl umožněn ještě náročnější test v době konání mistrovství Evropy v autokrosu. Před očima několika tisíc diváků objelo vozidlo náročnou trať. Vozidlo bravurně řídil Josef Pacák, šéfredaktor časopisu Motosport. Přes velice špatný terén, který zavinila nepřízeň počasí, vozidlo v naprostém pořádku dojelo. Stroje, které mají co dělat s motory, různými otočnými mechanizmy a hydraulikou. Třeba Pacák jel Teplota, Normální, kontrolka svítí. slovo, kdo maže, ten jede. Znovu s autem bez oleje, takže co pod motoru. Prvé to trochu klouže, ale je to divný pro řidiče, když má jezdit a svítí mu kontrolka, že to nemaže. Takže člověk je takový divný pocit, protože to není profesionální. Ale teplota vody vůbec nestoupla, je to úžasný, je to nepochopitelný. To není nepochopitelné, to je prolom. Chtěl bych se zeptat, a co chod motoru? Motor byl velmi pravidelný, i když už má asi kdyby něco nad sebou, je tam slyšet trochu výtku, ale škoda je, že to není suší, že bychom to mohli pořádně prověřit jako naplno, takže to svezno, ale je to seriózní automobil, takže nemůžeme si napustit tolik dovolit. Já děkuji za rozhovor. Na závěr se mohli přesvědčit i samotní diváci pohledem do klikové skříně nastartovaného favorita. Sledujeme autokrosový speciál trojnásobného vícemistra Evropy a šestinásobného mistra republiky Petra Bartáška. V jehož motoru Škoda 1600 došlo během mistrovství Evropy v německém Schlichternu k závadě, která obvykle nese následky těžkého poškození spodní části motoru. Při následné demontáži nebylo ovšem zjištěno žádné poškození klikového řídele, což Petr Bartášek přičítá k dobru přípravku Prolong, který byl do uvedeného motoru aplikován.